Slyším, že bíjí zvony, tak to je akorát ten správný čas. Tak jo. Tak, dobrý den, dobré ráno všem posluchačům. A já bych vás tady dneska chtěla přivítat na konferenci OpenAlt a teďka už bych ráda předala slovo Ladislavu Nešněrovi a Jiřímu Markovi se svojí prezentací. Tak jo, tak prosím. Dobré ráno, jsem rád, že jste tak brzo napřímu, někteří možná v posteli, tak uvidíme, jak nám to poběží. Tady první slajdík můžeme vyskočit. To, o čem bychom se měli bavit, je, že tyhle dva pánové za sebou zanechali velký odkaz v tom, že objevili naprosto nové světy, ať už ten vlevo možná nepoznáváte, Kryštof Kolumbus, druhý pán je velmi známý, tak to, že ty světy zůstaly i pro nás dostupné právě díky tomu, že tu informaci sdíleli, že to nenechali pro sebe. A tohle z toho objevování nových světů si myslím, že je věcí naprosto každodenní v dnešní době obzvlášť. Že objevujeme opravdu každý den a troufám si tvrdit, že teda tady nikdo z vás není, co byste skoro denně se nepotkávali s novýma věcma. Ale co tu je, je problém, jestli to dokumentujete. A vidíme, tady nefunguje ten trik, nevadí. Z mý osobní praxe vyplývá, že já si píšu poznámky, mám jich dokonce tolik, že bych potřeboval poznámky na to, kde ty poznámky mám. Ale prostě paměť nestačí, takže já si teda píšu a co jsem začal praktikovat, je, že si některé poznámky píšu i veřejně, když si myslím, že by se mohly hodit. A je to trošku pracnější, je to náročnější, ale chtěl bych se teďka s váma pobavit, nebo si to píšme do chatu, jestli jsou nějaké překážky tomu, v tom, abyste dokázali se takhle o ty své poznámky, jako například, jak teď si budu vymýšlet, jak se dá třeba vyhnat nějak lidský krtek ze zahrádky nebo hryzec, případně jak se pracuje s nějakým softwarem, jak se instaluje, tak jestli vy sami to děláte veřejně a když ne, tak vlastně proč? No, takže nenechám vás jenom poslouchat, já docela bych rád říkal reakci, proto máte puštěný mikrofony. A, takže zkouším doplná. Je tu někdo, kdo dokonce už ty věci dává ven? Tak tady Jirka Marek píše, že ano, což je teda spolu vystupující. Co ostatní? Jo, takže vidím, že Luboš, ten nám píše, že některé... A zkuste na mikrofon, nedaří se vám? Ať to je trošičku interaktivnější, než... Já se obávám, že oni musí být v roli moderátora, tak já je všechny přidám a pak by měli kliknout dole na ty sluchátka, když jednou kliknete... No, nevadí, my jsme tak zkoušeli povolit mikrofony pro všechny, ale... Mělo by to být v pořádku, měl by normálně... Teďka všichni posluchači by měli být schopni zapnout zvuk. Takže... Tady ta dobrá navigace, dole pod tou prezentací je tlačítko, pokud tam vidíte jenom sluchátka, tak přesto se to dá udělat, když jste ten mikrofon neměli při vstupu. Vy jste zkusím s Jirkou, ano, teďka jsme někoho slyšeli. Super. Luba. Luba, výborně. Zeptám se na tu zkušenost. Co brání tomu ty poznámky dávat ven jako nejvíc? Co tě tam tak jako trápí, když to dáváš do prostoru ostatní? U mě je to tak, že si musím hodně rozmýšlet, jestli ty poznámky nebo ty informace, které pustím, mají nějaký boční význam. Společenský, politický, ekonomický, to prostě
v dnešní době je problém, protože spousta lidí je postavená vyloženě v závislosti na penězích a v okamžiku, kdy zjistí, že pokud se k té informaci snadno a pohodlně dostanou a vydělají s ní peníze, no taky samozřejmě přijmou, sežerou, znásilní, ukradou. Jo, to prostě, to jsou věci, které jsou hodně citlivé, tak to je velkým problémem v tom, aby se člověk úplně jako chtěl otevírat. A moje zkušenost z dřívějšího doby, kdy jsem fungoval ve veřejné správě nějakým způsobem, tak byla právě taková, že místo toho, aby dejme tomu politické strany chtěly spolupracovat, tak jedna druhou likviduje. No tak to je potom těžké v té společnosti, když konkurence má přednost před spoluprací. Tak to moc děkuju, to je pěkný pohled. Já se hodně potkávám s tím, že lidi jsou takzvaně plaší, že se prostě stydí tu informaci vyhodit, že ještě není dost dobrá a že to potřebují nějak vylepšit. No a samozřejmě je to pracné. Jinak poprosím, když domluvíte, zkuste si stlumit mikrofon ideálně na hardwareově, ten je rychlejší než to přepínání. Takže slyšeli jsme, že jsou tady i nějaké věci proti, proč to nedělat, kde jsou problémy. A osobně si myslím, že to samozřejmě stojí za překonání. A tak tady jsem byl. A je to o tom, když se to snažíte překonat, tak je dívat se na to právě tady tímhle tím známým heslem myslet globálně, ale jednat lokálně, takže myslím na to, že ta moje věc by mohla být užitečná i pro ty ostatní a slyšeli jsme, že je to i o tom zvážení, jestli opravdu to chci sdílet, jestli naopak tím neohrožuju sám sebe nebo nějaký svůj projekt. My se to ve spolku i já osobně snažíme dělat, takže třeba takhle ve veřejném prostoru, a to jsem tu ještě neřekl, že nepoužíváme Wiki, popisujeme to, jak pracovat s aplikací CityVisor, nebo jaké máme zkušenosti s provozováním komunikační sítě Matrix, případně jak jsme se popasovali s hlasováním v rámci členské schůze otevřených měst, kdy to bylo samozřejmě v onlineu a museli jsme nějak zajistit hlasování a jsme na to použili síť Talks. Takže to je jenom o tom, že dělali jsme to sami lokálně, sami pro sebe, ale myslíme na to, že to může chtít dělat někdo jiný. A to, proč jsme šáhli po Wiki, je právě to, že tady před tou Wiki jsou si všichni rovni, tak jako před zákonem. Tak tohle prostředí je hodně zajímavý v tom, že tu leží, je k dispozici a nejsou tam, kromě nějakých technických věcí, nějaké privilegované role. Vidíte tam odkaz na editační minimum. Já bych rád, abyste se na to podívali, protože je to místo, kde veřejný chat tadyhle. Ten odkaz se vám teďka hodil do chatu, kde je takový jednoduchý, úplně mini úvod, jak s tou editací začít. Pokud vám to na první pohled nepřijde, je to jako jasné. Teď se do něj víc časových důvodů pouštět nebudeme, ale rozhodně nakoukněte. A já bych tomu ještě doplnil věc, o které se jí velmi málo. Všichni Wiki, respektive Wiki, vnímají pod pojmem Wikipedie, jakože pojem tady překrývá svou významností naprosto všechno, je to nějaké desíce nejnavštěvovanějších serverů.
A velmi se zapomíná právě na to, že tu existují další projekty, kde můžete ty své znalosti prezentovat nikoli formou encyklopedického hesla. Takže tady jsem pro připomenutí nebo vysvětlení hodil tři kategorie. To, kdo co, je ta pojmová základna, tedy ta Wikipedie. Pak jsou další projekty, z kterých bych vyzvihnul tady ty Wikiknihy, které umožňují sdílet komplexnější obsah a nějaké návody. Takže do těch Wikiknih tam patří ty živé texty, které se průběžně aktualizují, což můžou být třeba ty návody na používání nějakého softwaru. Pak Wiki zdroje, kde už jsou nějaké texty, které jsou zafixované, takže to mohou být nějaké básnické sbírky nebo paragrafové znění něčeho, případně právní analýza, prostě něco, co už jednou vzniklo a nepředpokládá se, že by se o to mělo šahat. A Wikiverzita, která je určena tady pro to vzdělávání a v éře covidové jsem viděl, že i někteří to využívají. A pak jsou tu projekty podpůrné, kam patří Commons, což je databáze, kde jsou fotky, takže to, co vydáváte často v takovémto informačním boxu po levé straně Wikipedii, tak to přichází jako z Commons a další takový centrální prvek, který je trošičku jako ta supermasivní černá díra v mléčné dráze, tak to jsou Wikidata, která je všechny tady ty informace dokáží propojovat dohromady a dělat je strojově čitelnými. Konec konců bude přednáška na tohleto téma. Co je na tom ještě super, jak jsem říkal, že to je rovné prostředí, férové, i to, jak se k tomu lidi chovají, tak takový je ten výstup. To znamená, jsou-li zdatní editoři, dávají tomu nějaký svůj čas, tak buď se pohybujeme na nějakém tom smetišti, anebo jsme schopni se dostat do příjemného, upraveného místa, kde se dá na věci spoléhat. Pokud se do něčeho takového pustíte, tak málo se ví o tom, že tyhle ty editace lze dělat nějak organizovaně, k tomu slouží Wikinástěnky. A já jsem založil na tohle téma dvě. Jedna je taková obecnější, nebo spíš zaměřená na software, a je teda blížší tady aktuálně probíhajícímu OpenAltu nebo vůbec činnosti tohohle spolku během roku. Opět na ně dávám odkaz. Výhodou těch nástěnek je, že tam můžete přidat jednotlivé editory, dá se sledovat, co ti editoři už udělali za práci. Jsou tam nějaké statistiky jako o návštěvnosti, o tom, kolik se toho odpracovalo v rámci konkrétního projektu. Takže tip na to, jak ty editace ukoordinovat. A teď se nabízí ta otázka, co s tím teda vlastně mají společné otevřená města. My jsme za x let fungování přišli právě na tu zkušenost, že to sdílení znalostí je asi tím nejdůležitějším principem, který se dá uplatnit. A to původní hodně softwarové orientování je toho součástí, ale není to tím jediným prvkem, který bychom chtěli, aby se začal více uplatňovat v té veřejné správě a konkrétně v samosprávách. Takže my v rámci spolku provozujeme nějaké systémy, které tomu trošku napomáhají. E-maily vynechajme, instant messaging, který jsem tady už zmiňoval, na to používáme Matrix, je to zároveň alternativa k poměrně populárnímu Trellu. A to, o co se hodně snažíme, je diskuzní fórum jako web fórum, kde se i v rámci našeho snažení pokoušíme překlápět ty věci do toho veřejného prostoru, aby když vám někdo položí dotaz, jak se řeší ta problematika, co třeba dělat, když jste pod útokem nějakých hackerů, tak abychom tyhle ty věci neřešili interně a neřešili to jedna ku jedný s tou protistranou,
ale abychom dokázali do toho dostat i to širší publikum, případně lidi, kteří jdou v podstatě náhodou kolem tím, myslím, že zavítají na web, nebo respektive na to web forum. To téma samozřejmě je potřeba zvolit. Tady asi ten atak by nebylo nejlepší probírat veřejně, když se zrovna děje, ale potom ty obecné zásady není důvod nepustit ven, anebo nemusíme rovnou šat po tak citlivých tématech. A pak dává smysl ta třetí fáze z těch předchozích, které jsou takový operativní a ad hoc, se překlopit do toho, kdy už ty znalosti jsou konzolidované, kde dostáváme do wiki. Takže my z tohoto důvodu provozujeme zatím ještě jednou naši soukromou wiki, abychom si uvěřili nějaké právnické věci, když tam jsou texty, kde si ještě nejsme úplně jistí, jestli s nimi můžeme ven, jestli jsou pod dostatečně svobodnou licencí, ale snažíme se upřednostňovat právě ty sesterské wiki projekty, a to je vlastně, takhle se říká celý té rodině tady těch, já se tam zkusím proklikat, já teď jsem to přeběhl, tady tohletý velký skupině wiki projektů, které jsou po té pravé straně na obrázku. Takže to je to dostávat tu komunikaci z jedna ku jedné do N ku N. To je po té stránce znalostní, komunikační, pokud jde o kód, tak také sdílíme jako spolek, a to buď na GitLabu nebo GitHubu. A velmi doufáme, že se bude dařit sdílení přes CodeGov, které už se o něm více krok mluví, ale ještě se ministerstvu vnitra nepovedlo to rozjet tak, jak by si představovali, takže není to úplně oficiální. Ale měl by to být repozitář pro národní svobodný software. A tady mi zbylo ještě pár věcí jako všeho chuť. Proč vlastně se snažíme to dostat do těch samospráv? Je to kvůli tomu, že třeba obcí s rozšířenou působností 230 a mají více méně podobné agendy. A určitě každá z nich něco vyřešila velmi pěkně a stalo by za to se o to podělit ostatníma. V okamžiku, kdy to udělají takhle všichni, tak v jednu chvíli máte nabídku 230 řešení a máte na roky práce, než to dostanete k vám do praxe. Takže to je to o tom řádném hospodáři, že často, když mluvíte s úřem, tak oni jako, proč bychom to dokumentovali, my jsme si to vyřešili, ale když tuhle práci udělají navíc všichni, tak to může být raketový nárůst toho, kam se ta společnost posouvá. Politik, úředník, tady jsem trošku myslel na to, kdo má kolik těch kapacit do věci přispět, a je vám asi jasné, že i pár úředníků, kteří mohou pracovat na plný úvazek, a on jich úplně pár není, tak je to obrovská síla, a že nám dává docela smysl se hodně orientovat na ty úředníky, aby oni byli ochotní do toho přispívat a podělit se o ty své znalosti. Samozřejmě úředník, když se jim daří dobře spolupracovat, tak je schopen směřovat i ty své úředníky. Teď jsem možná řekl úředník, myslím, že jsem politika, aby směřoval úředníky. A kam bychom se rádi dostali, je to, aby třeba ty wiki knihy, které jsou velmi šikovné na sdílení těch návodů, se staly jako tím prvním místem pro zorientování se, tak jako jsme zvyklí se pro ten pojem podívat do Wikipedie, tak aby jsme byli se zvyklí podívat se pro ty návody. Už jsem tady zmiňoval ten mrtvý a živý text. Wiki mi přijde úžasná právě v tom, že to není věc, která je napsaná jedním člověkem a už se k ní další nedostanou, ale to, že to mohou další lidé upravovat, vylepšovat, a i poté, co ten člověk už třeba není mezi náma, proto tady jsem myslel na to editora. Zároveň mi to přijde jako skvělá věc, že píšete nějaký text, upravujete heslo tady v těch sesterských projektech a v podstatě víte, že vás to nejspíš přežije, že to tady bude i, když už vy budete někde úplně v jiných sférách. Co slycháváme ještě jako častou námitku pro použití, je, že tam se nedá garantovat to znění, že vám to může pod rukama někdo měnit. Tak jako každý verzovací systém, i tady lze odkázat na konkrétní podobu, takže dalo by se třeba udělat to, že nějaký úřad nebo centrální orgán, dejme tomu ministerstvo, řekne ano, tahle ta podoba byla zvalidována našimi úředníky v pořádku a řeknou konkrétní verzi.
tohle zveřejní na svých stránkách, aby byla garance té autority, a pak se dá zase pracovat s tím textem a rozvíjet ho dál a vracet se tady k té konkrétní jedné revizi a udělat potom po čase její aktualizaci. Co tam je úžasný nástroj, tak jsou to překlady, tak je tam celý mechanismus podpory pro překladatele, používání jednotných slovníků. Takže je to i možnost dostat se z té zase lokální české úrovně a tu mezinárodní. A myslím si, že skvělá věc je to, že byť máte pár minut času, třeba čekáte na zastávce, netřeba tramvaj nebo v metru se něco stalo, tak za tu chvilku můžete si nějaký článek upravit, rozšířit, doplnit. No a pokud se nám to povede, tak to vítězství je naše a dost se nám povede tu společnost posunout. Byl bych moc rád, kdybyste to vyzkoušeli, proto jsem posílal ty odkazy třeba v těch nástěnkách zkusit se přidat k tomu projektu, založit si na Wikipedii účet a zkusit se, můžeme se domlouvat na tom, jak pokračovat dál. A zeptám se, jsou teďka nějaké rychlé dotazy, něco, co bych stálo ještě za okomentování, než předám slovo kolegovi. Tak to nevypadá, takže teď si tady zkusíme předat žezlo. Jinak ještě vás upozorním, zkusíme vás po tady skončení přesměrovat na jeden prostor, kde se dá sdílet nějaké virtuální realitě, chvilku tam komunikovat, takže zkusíme se pobavit tam, dám ty informace do toho veřejného chatu tady. Takže Jiří, jsi schopen si to převzít, zdá se, že dotazy na mě nebudou. Pokud ne, já zkusím ještě tady. Možná, ale musíš mě na mě kliknout a předat. Jo, už tě dávám přednášejícím, ano, seš. Díky. Tak já nasdílím prezentaci. Měli byste ji vidět už. A já zatím hodím ty odkazy do chatu. Tak jo, Jiří. Já budu vidět prezentaci. Díky moc Laďovi za předání slovo a díky moc tady za ten úvod, kde vysvětlil vlastně různé principy, na kterých fungují otevřená města. Já se vám budu snažit teď vysvětlit takových, my tomu říkáme otevřená města 2.0, ale prakticky je to další rozvoj otevřených měst. Možná někteří z vás zaznamenali, že vlastně došlo ke změně ve vedení otevřených měst, nicméně není to změna, jakože by se otočilo o 180 stupňů, spíš je to poklidné předání a pokračování dál. Takže já, Jirka Marek, jak to vidíte, tak jsem aktuálně tedy předsedou otevřených měst. A teď v téhle následujících asi 10 minutách vám představím, jaká je další jako vize rozvoje s ohledem na nové složení i výboru otevřených měst. Potom samozřejmě bude diskuze, já to celé projdu a potom, kdybyste měli nějaké dotazy, tak dejte vědět. Tak, základní princip toho fungování otevřených měst a to, co vlastně vysvětloval Laďa a jak mluvil o té sdílení těch znalostí a tak dále, tak určitě ano. A velmi důležitý princip, který je celkově je do těch open komunit, tak nějak přichází z té Evropy a obecně je to takové uznatelné, že by mělo jasně být deklarováno, jak tu otevřenost vlastně bereme. A existuje mezinárodní pojem as open as possible, as close as necessary, což znamená co nejotevřenější uzavřené dle potřeby. Takže když to řeknu tady hantýrkou jako IT, tak open by default s možností nějakých odůvodněných výjimek. Takže to je přesně, jak jsem říkal, neotáčíme o 180 stupňů, ale spíš se snažíme ještě blíže přiblížit vlastně těm úředníkům a různým samosprávám, které na první pohled a někdy mají třeba trošku obavu, že chceme s nimi spolupracovat a všechno jim otevřít, všechno jim jako zveřejnit, a což samozřejmě není běžný příklad fungování veřejné správy. Takže proto jasně budeme deklarovat, že budeme postupovat k té otevřenosti as open as possible, as close as necessary. Praktickým příkladem je třeba otevřená data a zveřejňování osobních údajů. Tak to je přesně to, proč closed, protože prostě nemůžete jen tak jako otevřená data sdílet osobní údaje, pokud tomu samozřejmě nemáte nějaký jako zákonný důvod. Takže to jsou věci. Nicméně to neznamená, že všechny ostatní data třeba od, já nevím, nějaké samosprávy nemůžete sdílet, když budete chtít. Jo. Takže to je ten princip,
který by měl být jasně artikulován napříč tomu, co teď budu povídat. Základní pozicování otevřených měst 2.0, ono prakticky už i 1.0, ale teď se budeme snažit to mnohem více vlastně marketingově tak to jako říkat a navázat jako ta strategická partnerství, aby to bylo jasné, abychom byli čitelní pro vnější svět a zejména tady pro naši hlavní cílovou skupinu, což jsou ty samosprávy, jak vidíte vpravo, města, kraje, svazky obcí. Otevřená města uprostřed, státní správa nalevo, což je ministerstvo vnitra určitě, ministerstvo pro místní rozvoj, státní firmy typu NAKIT a tak dále. Ale důležité je to uprostřed, kde otevřená města by měla velmi dobře spolupracovat se svazem měst obcí České republiky. Minimálně tady prostě to je zájmová organizace pro samosprávy různého druhu v České republice, takže tam je nutné navázat vlastně spolupráci, různé neziskovky typu Česko Digital a tak dále, Hlídač státu a podobně. SMS je svaz místních samospráv a ZM jsou zdravá města, takže přesně tady ty jakoby podobně smýšlející organizace, které fungují na podobném principu, ale mají třeba nějaký jiný cíl, třeba zdravá města, že jo, ty primárně nebudou řešit jako digitalizaci, což zase otevřená města řeší. Takže to jsou prostě přirození partneři, kterými bychom měli spolupracovat. Tady je to ještě potom s těmi přirozenými partnery. Otevřená města měl by se vytvořit takový trojlístek, jasně čitelný trojlístek, Smoucher a další obdobné otevřená města a další tady ty neziskovky typu Česko Digital, Rekonstrukce státu, Hlídač státu a tak dále. Ale je to o tom, protože my nežijeme, ani otevřená města nežijí ve váku, ani ty znalosti, které právě Láďa předtím jako ukazoval, tak nežijí ve váku a musí jakoby proudit napříč. Takže tam je důležité, abychom my si vlastně jasně řekli, tady je naše expertíza, to můžeme pomoct vlastně zase vám partnerům a zase, abychom se dostali prakticky na 6280, kolik si teď si nevzpomenu přesně to číslo, samospráv České republice, tak prostě ani Svaz měst a obcí České republiky, který je vlastně primární teda to, tím hlídačem těch zájmů těchto institucí, tak má přes 2800, tak je nemá všechny. Takže tam je nutné ale s těmito přirozenými partnery spolupracovat, mít s nimi nastaven zdravý partnerský vztah. A potom samozřejmě soukromý sektor v dnešní době už není jenom o tom, že vždycky dělal vendor lock-in nebo že dodával vždy řešení jenom krabicové, už se to mění a je nutné samozřejmě, když se budou řešit některé věci, jak třeba se s nimi podílet na vývoj nebo prostě je zatáhnout třeba do nějakého designu tady těchto služeb. Ale s jednou zásadní pravidlem a to je vlastně výrazný důraz na ten vendor lock-in, kdy samozřejmě otevřená města řešení, která jsou primárně postavena na vendor lock-in, podporovat nebudou. Tak, co to znamená, když to řeknu tak jako prakticky, my jsme si dali ty čtyři, když se podíváte do stanov, tam jsou čtyři cíle otevřených měst, které jsem se snažil tak nějak do toho druhého sloupce OM 2.0 přetavit do nějaké takové, jak se říká, ličtiny. No a to znamená pravidelné zveřejňování informací, inovativní veřejné zakázky, evidence-based policy making, neboli rozhodování na základě faktů a open řešení ve veřejné správě. Prakticky otevřená města 1.0 řešili primárně to úplně dole, jak je to zvýrazněno, tedy otevřené řešení ve veřejné správě. Bylo to takový, otevřená města je možné si představit jako tu platformu, která prostě prosazovala, říkala, je to důležité, je to z dlouhodobého hlediska ekonomicky udržitelnější a tak dále. Nicméně, aby se to právě zasadilo do toho prostředí, a o tom také mluvil zase můj předřečník, tak je nutné to vnímat z více stran a primárně je nutné si dát realitu, jakoby, co může vlastně opravdu nezisková organizace aktuálně o 16 členech, tak která, co může vlastně vytvořit, na co má prostředky a kde může mít ten nejsilnější dopad. Jo. A tam se shodujeme právě s Ladějou, což je předešlý předseda otevřených měst, že opravdu je to v tom sdílení těch zkušeností a tak dále. Takže prakticky ta jasná zpráva, co by měla jako znít z otevřených měst jako 1.0 do 2.0 je, že se přesouváme trošku od toho vývoje spíše do toho konzultingu, který by měl být právně manažersko-technický. Já to teď jenom rozvedu. Když se podíváte na tom pravidelném zveřejňování informací,
tak samozřejmě řešit open data ve samosprávách. To už řešilo, to už řešila otevřená města, ale není to jenom o technických částech typu SIKEN, ale je to i o metodologickém doporučení, propojení s různými partnery, ukázka dobré praxe, typicky třeba portál v Praze, portál v Brně a tak dále, tak to jsou prostě ukázky dobré praxe, kdy ti úředníci, jako o nich taky mluvil Laďa, tak dokáží třeba proškolit nebo ukázat, že to prostě jde. Inovativní veřejné zakázky, tam se bavíme o paragrafu 70 a dále, takzvané informační partnerství zákona o zadávání veřejných zakázek. To je prakticky o tom, že mezi zákona vy inovujete něco, co ještě třeba není na trhu, takže to je spolupráce třeba měst a samospráv, teda pardon, a akademického sektoru. Což je zajímavé, nebude to zajímavé asi pro malou obec, ale může to být zajímavé pro Prahu, Brno, Ostravu a tak dále. Takže to je další část jako toho konzultingu, která by měla oslovit potenciálně například právě Prahu, která má svoji městskou společnost vyloženě zaměřenou na tvorbu smart city a smart city řešení tady těch datových a tak dále. Takže prakticky ona nepotřebuje vývoj otevřených měst, i když samozřejmě některé věci může vhodně přenést a vhodně zase může využít otevřená města pro sdílení svých řešení dále. Takže to jsou další část toho bodu. Evidence-based policy making, opakované použití, to je právě to sdílení zkušeností, to je ten, my tomu říkáme, já ještě pracuji v neziskové organizaci Open Content a říkáme tomu takovým názvem reuse system management, neboli s nadsázkou cirkulární ekonomika v kyberprostoru. A mluvil o tom, myslím, že tady je dokonce Marcel Kolaja, tak teď vlastně ve čtvrtek na Wire 2020 konferenci ve Splitu od Evropské komise, tak o tom mluvil i vlastně Marko Marmola, což je viceprezident toho Committee of Regions, a on říká, že potřebujeme cirkulární jako ekonomiku pro znalosti, takže to jde tady tímto směrem právě. Tak a realizace OM 2.0, ještě to poslední, zavedení teda toho principu as open as possible, as close as necessary. A co to znamená? No, když nebude existovat jako otevřené řešení, které bude jako efektivní, tak ho nebudeme prostě tomu úřadu jako nabízet, když budeme vědět, že to má třeba chyby, že to nefunguje a tak dále. Protože často třeba ty menší obce, městské části, oni nemají vlastního ITáka, který by jim pomohl s tím nasazením. Oni potřebují třeba právě tu krabici, aby to nějak jako fungovalo. Takže tady bychom měli působit jako ten konzultant, který do z těch třeba i uzavřený řešení doporučí některé, které jakoby je nejvíce odpovídající těm potřebám, to je zase ten consulting, s tím, že samozřejmě bude doporučovat, že v dlouhodobém horizontu je vhodnější, aby se přešlo na nějaké otevřené řešení, s tím, že samozřejmě rozvoj krajů, rozvoj třeba měst a vůči ním městským částem, tak to je o tom, že třeba to město může poskytovat, jakože to město může potom poskytovat třeba to krabicové řešení pro ty městské části, ale přitom to bude všechno založené na otevřených řešeních, jako v tom principu hlavně. Takže od nápadu k realizaci, já myslím, že jsem to vysvětlil docela dost, takže tady jsou potom jenom ukázky, co si jako představujeme pod tím, pod těma jednotlivýma bodama, takže to nebudu teď říkat, to se můžete když tak podívat v prezentaci. No a co jsou teda otevřená města 2.0, tak jsou znalostní databáze a rozsezník dobré praxe existujících projektů a postupu podnětu k opakovanému využití, tedy toho reuse. Je to konzultant, na kterého je možné se obrátit v případě právních, technických a metodických problémů spojených s digitalizací samospráv. Možná někteří z vás včera byli na panelové diskuzi IT právníků, tak přesně tady my jsme se domluvili, nebo jak pocházím z té Open Content organizace, která vlastně tu panelovou diskuzi zajišťovala. A kolegové, co tam vystupovali, tak jsou členové Open Content, tak tato organizace teď vlastně má jedno z těch prvních strategických partnerství skrze moji osobu, tedy je vlastně strategickým partnerem pro rozvoj té třeba právní konzultační činnosti. Architekt ekosystému, nejen IT řešení pro samosprávy v České republice, a jde o to, že teda nebudeme to otevřené řešení, nemusí být vždycky jenom IT, ono může být nějaké metodické opravdu, může tam být nějaký právní třeba příklad dobré praxe, co dávat, jako jak licencovat třeba autorská díla, když je chceme sdílet na internetu, Creative Commons typicky a tak dále. Takže musíme hledat hlavně primární benefit pro ty obce a budeme se snažit tu reuse, jako budeme řešit věci, které zajímají, po kterých je jako poptávka. Samozřejmě budeme mít nějakou vývojovou složku, ale budeme mít i něco, co je opravdu potřeba v rámci té samosprávy. Tím samozřejmě nechci opět říct, že se tak nedělo, ale teď to bude vlastně s tím novým vedením, to bude ještě jasně artikulováno a posunuto.
Rozhodně si uvědomujeme, že je také nutné něco jako zlepšit a rozhodně to jsou třeba věci, které jsme získali za zpětnou vazbu. Opět je to spíše, bereme to jako konstruktivní kritiku, na kterou se snažíme právě všemi tady těmi, co jsem představoval, reagovat. Takže procesy fungování orgánů, jejich efektivní transparentnost, budeme mít častější pravděpodobně členské schůze, teď to diskutujeme, do konce roku vlastně bychom měli mít tomuhle jasnou pozici. Bude se využívat maximálně, co půjde, také online setkávání. Vytvoříme strategický plán, zásobník jasně naformulovaných kroků, kdy budeme mít nějaké modulární IT a ne-IT vlastně řešení. Existuje tam projektová rada v rámci otevřených měst, která dostane novou koncepci a bude jakoby ten expertní orgán, který bude pomáhat právě výboru a zaměstnancům otevřených měst k nasazování a vytváření té architektury těch otevřených řešení. Aktivně hledat další zdroje financování. Jsme si vědomi, že ty otevřená města jsou skvělá myšlenka a je rozhodně ale na to nutné nějaké finanční zdroje. Takže a není možné to všechno jenom vytáhnout vlastně z členských příspěvků, které jsou velkoryse, ale je nutné, pokud budeme třeba i některé věci vyvíjet, tak je nutné získat další zdroj jakoby financování. Takže se budeme dívat jak na projektové žádosti, budeme chodit do grantu a už jsme jeden dokonce se do něho aktivně zapojili, do výzvy Touch ETA teď v říjnu 2020. A druhá věc je, že budeme také hledat nějaké soukromé prostředky, ale to ještě nemáme usazené, jenom prostě říkám, že to financování budete trojí členské příspěvky, projekty a potom soukromé zdroje. Jasně zavést principy projektového managementu, to je opět spíš přehlednění všeho, dát si ty harmonogramy, odpovědnosti a primárně KPI. A prakticky rádi bychom s každým členem vždycky na ten rok uzavřeli nějakou jako dohodu, to nemusí být smlouva, ale prostě dohoda, jak se říká gentleman agreement, že toto je, co by očekávali od otevřených měst za 2021. Dají se na to právě ty KPI a na konci se bude hodnotit ta spolupráce, aby přesně měli jak úředníci, tak politici vlastně na materiál, který můžou ukázat jasně, za co vlastně platí třeba ty členské příspěvky a mohlo to být tak stabilnější pro rozvoj těch jednotlivých samospráv. No, a ještě je diskuze. Já se omlouvám, že do toho vstupu, já jsem vám jenom chtěla říct, že už máme tak 8 minutek do konce, tak kdyby třeba byly nějaké dotazy, tak možná. Děkuji moc, omlouvám tak se. Jo. Já nevidím teď tady čas, já se omlouvám, to jsem se zakecal. Změna jména. Řešíme, nevíme, jestli to tak bude, ale rozhodně dává smysl do toho zatáhnout ještě ty kraje, takže možná bychom změnili jméno na otevřená města a regiony, nicméně to bude součástí balíku změn jako stanov, které připravujeme na leden 2021. A co jsme teda, to je konec a už máme v diskuzi, co jsme chtěli, nebo co chceme být, profesionální consulting z prvky Software House, což znamená, že umíme poradit v technické, právní, manažerské oblasti, v těch digitalizaci samospráv, ale umíme i něco, jako sami vyvíjíme. Typicky CityVisor naše jako vlajková loď. Včera tady byla přednáška na Open Auto, ještě DSB systém. Tak, od Marka Šebery. Co nabízíme? Chceme nabízet právě tady tu expertízu a kam směřujeme k tomu být partner samospráv při digitalizaci na různých úrovních, takže i protože je to propojeno, že internet nezná hranice, tak musíme se bavit právě i s kraji, i se státní úrovní, i s těmi dalšími samosprávami. Takže tak. Tak to je všechno a děkuji za pozornost a teď asi tedy diskuze, pokud nějaká bude. Tak Marcel Kolaja se ptá, s novými zdroji financování zůstává plně transparentní hospodaření. Ano, to jestli můžeš to možná specifikovat, prosím. Tam jde o to, že samozřejmě projekty, stačru a tak dále, tak zůstaneme, samozřejmě máme transparentní účet, to je jedna věc. Druhá věc je, ty soukromé zdroje, to můžou být třeba nějaké hit a prostě hledání různých crowdsourcingů a tak dále. To rozhodně neznamená, že by do toho vstoupila nějaká jako nadnárodní společnost, která by nám dala 2 miliony třeba. Jo, super, díky. Když kdyby nám to chtěli dát transparentně, tak proč ne, že? Tak, nějaké další dotazy? Ne, pokud není, a lidi ještě budou chvilku přemýšlet, možná bych zdůraznil z toho, z té přední části, že se snažíme o to, z té komunikace, když jsem říkal, že někdo zavolá a potřebuje poradit, nebo napíšeme a potřebuje v tom něco vyřešit, je to dostávání do veřejného prostoru, se děje buď na tom webforu,
že se ho snažím přesvědčit, aby ten dotaz položil tam a tam kolem toho poproběhla diskuze, mohli jsme přizvat další účastníky, o což se aktivně snažíme, anebo to rovnou píšeme do Wiki, takže jako vylepšujeme ty návody a potom těm lidem odpovídáme už jenom, hele, tady máte odkaz, tady se to přečtěte. Je trošku o tom zefektivňování té komunikace a je to vám to vlastně ve finále pomůže, protože když se objeví ten dotaz už po pátý, tak je rychlejší to zdokumentovat na té Wiki nebo ve fóru a než to řešit po jednotlivých e-mailech. Přesně tak, tam je třeba, jak máte 106, že jo, tak v momentě, kdy úřad jednou už odpovídal, oni mají povinnost zákona to zveřejnit, že už odpovídají na tohle, takže zase na to můžu jenom odkázat, jo, to je ten stejný princip právě. No, tak jo, tak jestli nejsou žádné další dotazy k otevřeným městům jako k té mé části, tak já poděkuju za pozornost a předám teda slovo Laďovi k té části s těmi hubs. OK? Aha, děkuju. O tom už to není prezentace, to je spíš takový pokus, který jsme chtěli udělat v rámci letošního Open Altu, dostat to i trošku do nějakého 3D virtuálního prostoru, ale nebyly úplně kapacity a nebyly znalosti, takže zkoušíme tu technologii Mozilla Hubs, která je pro VRka. A budu docela rád, když to zkusíme, byť byste třeba neměli úplně nápad na debatu, jestli nám to bude fungovat a jak se tam budeme schopni domluvit, či naopak nebudeme. Takže pošli nám znovu do chatu odkaz. A můžeme využít tady těch 15 minut po přestávce se tam zkusit prohodit pár slov a porozhlédnout se, jak tam věci fungují. K tomu bych snad řekl, že nejdůležitější tlačítko tam asi je mezerník, pokud půjdete z počítače a nemáte teda nějaké brýle pro virtuální realitu, kdy přesně se zobrazují ty kontextové menu, co tam vlastně v tom prostoru můžete dělat, že můžete na něco kliknout, že můžete s nějakým předmětem pohnout a podobně. Takže nebudu zdržovat a pokud není dotaz, tak zkusme se potkat tady v tom Mozilla Hubs. Vidím, že Jirka ještě něco píše, tak jo. A samozřejmě děkuju za pozornost a přeju příjemnou zábavu po celé dopoledne a snad ještě perličku, že otevřená města to opravdu s otevřeností myslí vážně, tak na letošním Open Altu vystoupili, nebo teprve vystoupí všichni dosavadní aktuální předsedové. Takže včera jste mohli slyšet Ondru Profanta, dneska Jirku a mě a odpoledne ještě uslyšíte právě Marcela Kolaru. Takže užijte si neděli.